Adam a Eva Bůh hospodin udělal člověka z hlíny a vdechl do jeho chřípí život. Dal mu jméno Adam, to jest muž ze země. Stvořil pro něho ráj Eden, překrásnou zahradu, plnou rozkošného stromoví s ovocem chutným, s řekou, která jedním ze čtyř ramen obtékala zemi zlata a dráhého kamení. Vzal hospodin člověka, postavil ho do ráje, dal mu jej k obývání a přivedl mu všechna zvířata i ptactvo nebeské, aby na ně pohleděl a určil, jak by se mělo každé z nich jmenovati. Adam dal jména všemu dobytku, ptactvu a vší divoké zvěři. Uprostřed ráje stály dva stromy: strom života a strom vědění dobrého i zlého. Když Bůh odevzdával Adamovi ráj ke vzdělávání, rozkázal mu. Ze všech rajských stromů jíst ti smíš, ale ze stromu vědění dobrého a zlého nejes. Neboť v kterýkoliv den bys z něho jedl, zemřeš smrtí. Adam byl v Edenu sám a hospodinu se ho zželelo. Není dobré, aby byl člověk samoten, stvořím mu pomocnici, pravil. Seslal na Adama tvrdý sen, ve spánku mu vyňal žebro a to místo vyplnil tělem. Z žebra pak učinil ženu. A když se Adam probudil, přivedli ji k němu. Od té chvíle pobývali Adam a jeho žena po spolu, těšíce se z krásy ráje a požívajíce jeho plodů. Byli pak oba dva nazí, ale nestyděli se. Mezi živočichy, které Bůh stvořil, byl však tvor chytrý a lstivý. Had. Ten se skryl u stromů, stojících uprostřed Edenu. A když sem přišla žena, ptala se jí. Je to pravda, že vám Bůh nedovoluje jíst ze všech stromů, které zde jsou? Odpověděla mu. Ovoce rajských stromů požíváme, jen ovoce stromu, který stojí uprostřed ráje, nám Bůh zakázal jísti. A dotkneme-li se ho, zemřeme. Ale had řekl. Nikoli, nezemřeli byste. Ale Bůh vám to proto nedovoluje, že ví, kdybyste toho ovoce okusili, že by se otevřeli vaše oči a že byste byli jako bohové, kteří vědí dobré i zlé. Tak had oklamal ženu. A protože toužila po ovoci na pohled tak krásném, po němž nabývá člověk rozumu, utrhla a jedla. A když přišel Adam, dala i jemu, a on jedl také. Tehdy byly otevřeny oči jich obou a poznali, že jsou nazí. Neboť do té chvíle neznali studu a že nemají oděvu, nepozorovali. Navázali si tedy fíkového listí a zakryli se jim. V tom zaslechli hospodina, jak chodí ve větru po ráji a skryli se mezi stromoví. Zavolal Bůh, kde jsi, Adame? Ten ve strachu odpověděl, Slyšel jsem tě, ale bál jsem se, že jsem nahý, proto jsem se schoval. Řekl hospodin, kdo ti pověděl, že jsi nahý, nejedl jsi ze stromu zakázaného? Adam pravil, žena, kterou si mi stvořil, mi dala z toho stromu a jedl jsem. Obrátil se hospodin Bůh k ženě. Co jsi to učinila? Ta odpověděla. Had mě svedl a jedla jsem. Tehdy se Bůh velmi rozhněval a řekl Hadovi, že jsi to učinil, zlořečený budeš mezi zvířaty země. Po břiše se budeš plaziti a žráti prach po všechny dny svého života. Položím nepřátelství mezi tebou a ženou a mezi potomky tvými a jejími. Na hlavu ti šlápne a ty pokoušet se budeš ušknouti patu její. Ženě pak řekl, Velice rozmnožím bolesti tvé a práci tvou. Budeš pod mocí mužovou a on bude panovati nad tebou. Adamovi pravil. Že jsi uposlechl hlasu ženy a vzal si ze stromu, který jsem zapověděl, budiš ti země zlořečená. Trní a bodláčí ti ploditi bude a v potu tváři budeš jistí, dokud se nenavrátíš do země, ze které jsi vzat. Neboť prach si a v prach se navrátíš. Pak jim dal Bůh kožený oděv, aby se jim oděli a vyhnal Adama s jeho ženou ze zahrady Edenu, aby obdělával zemi, ze které byl vzat. A nazval Adam ženu jménem Eva, protože se stane matkou všech lidí. Po odchodu Adamově usídlil Bůh v ráji anděli cherubíny s meči plamenými a blízkajícími se, aby střežili cestu ke stromu života. Neboť člověk, když pojedl ze stromu zakázaného, ví nyní, co jest dobré a zlé, a tím byl učiněn podobným bohům. A hospodin nechtěl, aby vstáhl ruku také na ovoce ze stromu života a aby tak byl živ na věky.